Tohle je epická Godzilla bitva, ve které bude bojovat Chainsaw Godzilla. Děkuju za video. Tady je loď? Kam jako pluje? Kam jako ta loď pluje? To má jaderný odpad, o můj bože! Pozor! Ta loď je potopená? Co to bylo za monstrum, který tu loď potopilo takhle rychle? To muselo být nějaký obří monstrum, ne? Co děláte srandu, lidi, co to jako bylo? A ten, jaderný odpad prostě vplul do vody. O, co to tam je? Co to je za monstrum? Vidíte to? OK. O, ono to ožilo. Ono to ožilo! A vystřelil potom laserem! What? To je nějaký oktopus? Nebo nevím. Proč to má katany? Proč to má katany? Tohle monstrum zabilo, to je nějaká Katana Zilla. A ona prostě zabila toho oktopuse úplně easy. Co je tohle? To je Chainsaw. To je Chainsaw Zilla? Ne, to není ona. Je, nebo je? Tady to nahoře je ona. Koně tak je OP. Ona je extrémně OP. Ona je hrozně silná, lidi. Ona je fakt mega silná. Ona ničí město tu nikdo nezastaví. Ani Katana Zilla nemá šanci zastavit Chainsaw Zilla. Prostě reálně si řekněme pravdu, nemá. Bez šance, že ji zastavíš. Bam! A jdu do sebe. OK. Zatím to oba přežili bez větších potíží, což je docela úctyhodný. Vypadá zatím docela solidně. Už bojujou, už jdou do sebe. Ona krvácí! Bam! Bam! Jak dupe! To jsou úplně všechno třepe! To je crazy, tohle šílenost! Tahle bitva je úplně šílená! Jak pálí! Jak pálí tím fialovým! OK. Co bude teď? Co to je? To je ta Katana Zilla, lidi, koukněte se, jak vypadá divně. Jako musím říct, že nevím, jako jestli se mi moc líbí. Je fakt divná, je fakt divná. Už bojujou! Bam! Do sebe! Do sebe! A bam! Jak uhnula! Jak uhnula! Tohle je strašně extrémní monstrum, ta Chainsaw Zilla, lidi, ona je mega silná. Ona má katany v zádech. Ona se nabíjí! Pozor! Střílí po ní. Ona ji zapaluje? Tohle jsou strašně opé monstra, kam se hrabe normální Godzilla v porovnání tady s těmahle. Normální Godzilla v porovnání tady s těmahle je úplně noob, úplně extrémní noob. Zatímco tyhle ty monstra jsou fakt dost dobrý, jo? Ty jsou fakt dost dobrý. Už jdou znova do sebe. Jak má tu katanu i takhle jakoby... Jo, skrz hlavu, to je divný. To je prostě taková noobštější verze té Chainsaw Zilly. Ona jí uřízla ruku? Ona jí uřízla ruku? Děláte si srandu, že jí uřízla ruku? Katana uřízla ruku motorové pile. To nedává smysl, ne? Nebo dává, já nevím. Atomic brev, katanic brev. Jak hoří! Oh no, tohle nejpadá dobře. Wow! Neříkejte mi, že Chainsaw Zilla prohraje, lidi, já jsem jí fandil celou dobu. Tomu nevěřím, že by mohla prohrát. Zaberi Chainsaw Zilla. Už je na zemi. OK. Jako zatím Chainsaw Zilla dostala větší damage. Ona spadla, what? Ona je po ní? Jak jí zabila? To jsem nepostřehl. Koukněte se, ona se fakt raduje. Co je tady v pralese? Oni se přesunuli do pralesa, nebo co se děje? Koukněte se na to. Tam to vypadá docela chillově. Ne tak nebezpečně. Co se děje? Co se děje? Co se tam jako děje, pro boha? Počkat! Co to je za monstrum? Já myslel, že tam je prostě jenom hora. A... O můj bože, ona chodí? Ta hora prostě chodí? To je prostě chodící kopec? A teď jsou někde na Antarktidě. Co je tohle za monstrum, pro boha? Co to je za monstrum? To je úplně obří Godzilla. Proč má 3 hlavy? Není to Shin Godzilla? Nebo něco takového, já ty Godzilla moc neznám. Teď jsou ve vodě, co je tohle? To je normální Godzilla, to je trapná v porovnání s Chainsaw Godzilla, to je nejlepší. Chainsaw Godzilla, to je nejlepší. Oni pojď se budou bojovat. Vypadá to tak. Ona vylákává ten kopec z té hory, jako nechápu se to za kopec, prostě chodící kopec Godzilla. Oni chodí všichni do té hory? To je nějaký Godzilla sraz, nebo co se tam jako děje? Co se tam jako děje? Oni jsou ve městě zase, tam je město. Ono je prostě uvnitř té hory město, tak to by mě nenapadlo. Koukněte se na to. Jo, to je ona, Ona spí ve městě? To jako mají rádi ty lidi, nevím, asi je to v souladu s těma lidma, fakt nemám tušení. Co tam stojí? Co to je za... What? Jak je obrovská? To si děláte srandu, tohle je fakt epická bitva. Já nemám slov, když to sleduju. Co se bude dít? Už jdou do sebe. Ona se naštvala. Chytla ji pod krkem. Tohle je crazy bitva. Ona je úplně obrovská. Já jsem myslel, že není nic větší než ta žlutá Godzilla se třeba hlavama. Ale tohle je úplně jiný level, Ona se nabíjí. Tohle nedopadne dobře, Godzilko, Tohle je ta klasická Godzilla. Klasická Godzilla je docela nudná, lidi, jo. Klasickou Godzilla všichni znáte. To je fakt nudná. Už spolu bojujou. Wow, bitva začala! Ona je bez hlav? Ona přišla o všechny hlavy takhle rychle. To je docela noobská. Já jsem čekal, že bude bojovat. Ona je hrozně obří, ale Godzilla je hrozně obří, lidi. A teď tam přišla ta normální. A to je taky trapná. Ta dostane. I když on je možná ještě větší. Jak jsou jako obrovský tyhle ty monstra. Bam! Srazili svoje atomic brefy. Bitva pokračuje. Jak se fackujou. Když zničíte celé město. O můj bože, ona leží. Co se děje? Tak tyhle ty Godzilla jsou úplně crazy. Klikněte dole na tlačítko lajku a kupte si můj boží merch.